Dobrý večer, je tu téma Z1. Dnes jako každý čtvrtek o penězích a investicích. Nejdříve se zaměříme na chystané státní dluhopisy pro běžné občany. Podmínky se od původního záměru výrazně změnily. Jak jsou teď tedy výhodné? Komu se vyplatí do nich investovat? A jak jsou na tom třeba ve srovnání s firemními dluhopisy? Ve druhé části pořadu také zůstaneme u dluhopisů. Půjde ale o netradiční diamantové emise, které se teď v České republice poprvé začínají prodávat. Jaký je o ně zájem a koho může tato konzervativní investice primárně oslovit? Dotazy mým hostům můžete pokládat i vy, a to mailem na adresu tmaz1@z1tv.cz, přes Skype na tmaz1 nebo SMS-kou na číslo 733-697-200. Poslanci schválili zákony nutné k vydání státních dluhopisů pro fyzické osoby. Na první emisi si ale lidé ještě počkají. Mezi poslední změny, které odsouhlasila sněmovna, patří 15% zdanění výnosů nebo nákup obligací přímo od státu. Samotný výdej dluhopisů provede až nová vláda po květnových volbách. Podmínky pro vydávání státních dluhopisů občanům se stále upravují. Naposledy sněmovna schválila zavedení 15% daně z výnosu, aby tak snížila jejich výhody vůči ostatním finančním produktům. Podle původních plánů měl mimo jiné stát prodávat dluhopisy prostřednictvím bank. Teď ale čeká na schválení Senátu možnost prodeje přímo přes ministerstvo financí a také šance volně s obligacemi obchodovat. Jakmile klient, který si přímou cestou, přímým způsobem získá státní dluhopis a bude chtít ho prodat před splatnosti, prostě použije všech instrumentů a možností sekundárního trhu. O české korunové dluhopisy je obvykle mezi investory velký zájem. Stejný vyvolala i možnost jejich nákupu pro veřejnost. Nyní ale není tak jisté, zda se investice skutečně vyplatí. Když si odečteme 15% zdanění a předpokládaný, to nikdo neví, 10% poplatek za správu, tak jsme několik desetin procenta nad úročením spořicích účtů. Vzhledem k současnému stavu příprav pro vydání státních dluhopisů není vůbec jasné, kdy budou cenné papíry v oběhu. Rozhodně už ale jejich vydání nebude dílem současné vlády. Dnešními hosty na toto téma jsou Lukáš Vácha, obchodní ředitel pro institucionální a privátní klientelu z firmy Consec Investment Management. Dobrý večer. Dobrý večer. A Aleš Tůma, investiční analytik společnosti Partners. I vám hezký večer. Dobrý večer. Pane Vácho, na začátek, pro koho jsou vůbec investice do státních dluhopisů vhodné? No, tak určitě pro konzervativní investory. Pro investory, pro které je příliš rizikové investovat do korporátních dluhopisů nebo akcí a na druhou stranu hledají o něco lepší zhodnocení než na termínovaných vkladech nebo běžných účtech u bank. Pane Tumo, ani státní dluhopisy přesto nejsou bezrizikovou investicí. Dobrými příklady může být v minulosti Argentina, Rusko, poslední případ, o kterém se hodně mluví, je třeba Řecko. Jak je tedy velká jistota investice do státních dluhopisů? Tak přesně tak. Vývoj kolem Řecka ukazuje, že státní dluhopisy mohou být velmi adrenalinová investice. Na druhou stranu Česko ještě není v tak špatné situaci. My máme do jisté míry vlastně výhodu v tom, že nejsme v eurozóně, protože Řecko se do jisté míry schovalo za euro, když to nás finanční trhy mnohem dříve potrestají za to, pokud svoje veřejné rozpočty nějakým způsobem neskrotíme. Jaká je tedy šance, že by české státní dluhopisy nemusely být splacené? Tak to je složitá otázka, ale myslím si, že v horizontu nejbližších let, ani bych řekl, že v horizontu splatnosti těchto dluhopisů, kterých se uvažuje, tak si myslím, že státní bankrot nehrozí. Pane Vácho, co teď tedy o té emisi víme? Jestli známe už alespoň některé konkrétní parametry. Tak víme o ní to, že má být splatná přibližně za 10 let, že to mají být desetileté státní dluhopisy. A víme i to, že se ministerstvo financí rozhodlo jít tou trošku rozumnější cestou a neobcházet kapitálové trhy a nejít tou cestou toho naprosto garantovaného výnosu, který může být v určitých tržních konstelacích pro stát i dosti nebezpečný. Garantovaný, to znamená garantovaný, pokud ho prodám před splatností. Přesně tak. U té první nebo u toho původního návrhu se mluvilo o tom, že by stát měl ty dluhopisy kdykoliv od občanů vykupovat za pevnou cenu minus nějaká přirážka. To je samozřejmě poměrně dost nebezpečné pro stát v případě rostoucích úrokových sazeb, protože v takovém případě občané budou chtít ty dluhopisy státu prodat zpátky za tu pevnou cenu a koupit si třeba novou emisi, která v daný okamžik může být výhodnější a stát tak de
facto přichází o ty prostředky, kterým tím financováním získal. Takže v tuto chvíli známe splatnost, aby měla být desetiletá, víme, že se 15% budou danit výnosy. To je úplně standardní jako ostatní dluhopisy, kde dneska pro fyzické osoby úrokový výnos, ať už z termínovaných vkladů, z běžných účtů nebo i z dluhopisů podléhá 15% zdanění. A dále pak víme, že se s nimi bude běžně obchodovat, to znamená stát nebude garantovat výkupní cenu. O tom se mluví, nejsem si úplně jistý, jestli to víme, protože to zase myslíme. Ty standardní dluhopisové emise jsou obchodované na mezibankovním trhu a na ten běžný občan dneska vlastně vůbec nemá přístup, takže to, kde budou obchodovány, je dneska vlastně velkou otázkou. Pane Tumo, můžeme vysvětlit, jaký je rozdíl pro mě investora v riziku, pokud držím dluhopis do splatnosti a nebo pokud se ho rozhodnu mezi tou emisí a tou splatností někdy prodat? Tak pokud držím dluhopis do splatnosti, tak prostě dostávám ten výnos, za který se ho kupuju. Pokud ten dluhopis koupím s výnosem do splatnosti třeba 0,5% ročně, tak ten výnos skutečně dostanu. Samozřejmě dluhopisy reagují na změny úrokových sazeb. Plus na konci dostanu zpátky tu část. Samozřejmě jistinu. Tady pokud stát neskrachuje, ale to jsme řekli, že zřejmě neskrachuje. Ale samozřejmě před prodeji, před splatností, ta cena může kolísat podle toho, jak se mění úrokové sazby v ekonomice. Pokud sazby stoupnou, tak ten dluhopis už se nebude tak vyplácet. To znamená, že cena klesne a ten investor utrpí nějakou kurzovou ztrátu, která může být v řádu, řekněme, vyšších jednotek procent. To znamená, že pokud ho prodám před splatností, tak ta cena, kterou dostanu zpět, nebude 100, ale může být 95 nebo taky 105. Přesně tak, záleží na vývoji úrokových sazeb. Potom ještě jedna věc je vlastně likvidita, že na českém dluhopisovém trhu obecně nejsou zrovna malé spready, to znamená jakoby rozdíl mezi nákupním a prodejním kurzem, což zase trošku znevýhodňuje ten předčasný prodej. A je otázka, zase řekl jsme, nevíme příliš mnoho detailů tohleté emise, nevíme, jaká bude likvidita po té emisi na tom sekundárním trhu, kdo je bude třeba odkupovat, jestli se do toho nějak zapojí banky nebo obchodníci s cennými papíry. Kdo je tedy, pane Vácho, vlastně nakonec bude prodávat? Protože pokud si v současné době k vám do investiční společnosti přijdu koupit dluhopisový fond, tak se mnou musíte provést, podepsat, vyplnit investiční dotazník, který zjistí, jestli ten dluhopis je pro mě skutečně vhodnou investicí. Kdo to tedy tady bude prodávat a kdo bude zajišťovat to, že budou dodrženy parametry MIFIDu nebo požadavky MIFIDu? To se ptáte toho špatného respondenta. To musíte tu otázku směrovat úplně někam jinam. Ty informace, které o tom zatím máme, tak o tom vůbec nehovoří. Hovoří se akorát o tom, že prodejce nebo administrátor této emise bude vybrán ve výběrovém řízení, který už bude organizovat ta příští vláda. Myslím si, že asi úplně standardní by bylo, kdyby stát využil tu dnešní standardní infrastrukturu kolektivního investování a kapitálových trhů, využil bank a obchodníků s cennými papíry, kteří dneska mají ty procesy, ať už jste zmínila ten MIFID, mají obchodní systémy a s těmi klienty jednají v případě i ostatních produktů. To ale zatím příliš nevypadá, alespoň podle posledních zpráv. To nevypadá a je opravdu otázkou, jak si tohleto stát představuje, protože de facto i na dluhopisy jako investiční nástroje by se měl vztahovat ta platná právní úprava, ten MIFID, který jste zmínila, to znamená podepisování investičních dotazníků a je otázka, jak by to třeba bylo v případě internetového prodeje, o kterém se taky mluví, nebo v případě distribuce přes Českou poštu. Všichni víme, jak to na České poště dneska někdy vypadá. Pane Tumo, ví se například, kolik bude poplatek za nákup toho dluhopisu? To se v tuhle chvíli opravdu neví. Nebo jestli to bude bez poplatku? Zatím nejsou známé příliš detaily. Zřejmě tam bude nějaká třeba srážka z toho výnosu, takže to nebude přímo jakoby poplatek, ale bude to prostě emisní kurz, ve kterém jakoby bude už zakomponovaný nějaký profit pro toho emitenta. Takže na přesné parametry si patrně ještě delší dobu počkáme. Nicméně, jaký vliv může mít inflace na celkové držení toho dluhopisu nebo na jeho výhodnost? Přece jen 10 let je dlouhá doba. Tak jak už tady říkal kolega, v případě, že si koupím 10letý dluhopis a držím ho do splatnosti, pak mám ten výnos, ze kterým jsem si to nekoupil. V případě, že v mezidobí roste inflace, tak potom samozřejmě ten reálný výnos, který já získám, to znamená to, co dostávám z toho dluhopisu po odečtení té inflace, tak mi klesá. Takže v případě rostoucí inflace jsou tyto dluhopisy s pevným výnosem pro ty investory relativně méně výhodné. Naopak v případě, že se inflace bude držet na těch spíše nižších úrovních, tak jaký třeba cíluje Česká
Česká národní banka, tak by se mohlo jednat i o relativně zajímavou investici. Přece jenom uvědomme si, 10 let je poměrně dlouhá doba a těch inflačních cyklů, kdy inflace bude růst nebo klesat, si zažijeme ještě více. Pane Tumo, vy pracujete v poradenské společnosti, tedy se setkáváte přímo s těmi drobnými retailovými klienty, pro které jsou dluhopisy určené. Registrujete o ně zájem? Dá se říct, že ano, chodí dotazy klientů, klienti se na to poradců ptají. Samozřejmě říkáme to, co říkáme tady v tomto pořadu, že nevíme zatím, jak to bude vypadat, ale neřekl bych, že by se investoři o tyto dluhopisy nějak prali, nebo že by v momentě, kdy se zahájí emise, tak by spadl internet ministerstva financí. Spíš bych řekl, že bude úspěch, pokud ta emise se prodá na víc než 50%. Vy ten zájem vidíte stejně, nebo pozorujete? Tak já bych možná to měl trošku jiný názor. Já si myslím, že obecně Češi jsou v oblasti investování hodně konzervativní. Když se podíváme na poměr majetku, který je dneska třeba v podílových fondech oproti tomu, co mají Češi v bankách, tak určitě je tady prostě prostor pro relativně málo rizikové produkty a to by ty státní dluhopisy mohly splňovat. My jsme minulý rok vykopli takovou vějičku, kdy jsme udělali de facto podílový fond, který se zaměřuje na státní dluhopisy. Dneska je v něm něco kolem 40 milionů korun, takže si myslíme, že ten zájem tady o to relativně je. Pokud bychom porovnali předpokládanou výnosnost těchto dluhopisů třeba s výnosností, kterou jsou schopná dosáhnout investováním do otevřeného podílového dluhopisového fondu, jak se pohybují státní dluhopisy v tomto srovnání? Tak samozřejmě záleží na tom, s jakým podílovým fondem to srovnáme. V případě, že to srovnáváme s podílovým fondem, který se rovněje na státní dluhopisy, tak tam by ten výnos měl být plus minus stejný, ale většina dluhopisových fondů na českém trhu se zaměřuje nejenom na státní dluhopisy, ale i na korporátní dluhopisy, které se obchodují s určitou rizikovou přirážkou proti těm státním dluhopisům. To znamená, nabízejí o něco vyšší výnos. To znamená, že když to srovnáváme s takovýmhle klasickým dluhopisovým fondem, tak tam dlouhodobě v tom desetiletém horizontu ten výnos bude o něco vyšší. Pokud to srovnáme s jinou variantou, to jsou třeba spořící účty nebo terminované vklady, nemůžou být svým způsobem pro klienty zajímavější, třeba i díky flexibilitě, vyšší likviditě? Přesně tak, já si právě myslím, jakoby to je jeden z důvodů, proč si myslím, že ten zájem nebude až tak skvělý, že když se vezmu takového toho typického konzervativního klienta, tak on většinou poptává spíš nějaký krátkodobější produkt. Myslím si, že se mu nebude moc líbit ta představa, že tam ty peníze bude muset nechat 10 let do té splatnosti. Takže si myslím, jako určitá konkurence tam je, třeba i pro bankovní produkty, ale nebude to zásadní, nebude to určitě jako likvidační pro nějaké spořící účty a podobně. Pokud se na to podíváme z pohledu státu, je pro něj výhodné tedy v tuto chvíli emitovat dluhopisy běžným občanům? Třeba proto, že může nabídnout trochu nižší úrok, než by získal na standardním mezibankovním trhu? Já si myslím, že když se na to podívám úplně z toho krátkodobého horizontu, tak to třeba ani tak výhodné být nemusí, protože ta distribuce dluhopisů těm drobným klientům samozřejmě bude stát víc peněz, než když svoje emise prodávají prostřednictvím České národní banky v aukcích na mezibankovním trhu. Proč to tady stát dělá? No ale samozřejmě v tom dlouhodobém horizontu vidíme tady, že státy dneska mají problémy s tím, jak financovat své dluhy. A v tom dlouhodobém horizontu si naopak myslím, že to je poměrně dost moudrý řešení, protože stát si zase otvírá jeden další kanál, kterým může v budoucnu i v případě nějakých těžkých dob získat peníze. Pane Tumo, já tu mám na vás jednu diváckou otázku. Divák chce vědět, jestli podle vašeho názoru může nějakým způsobem ta chystaná emise třeba ovlivnit i výsledek voleb. To si nemyslím. Spíš naopak, výsledek voleb ovlivní možná podmínky té emise. Rozhodně to ovlivní náklady financování státního dluhu, protože pokud příští vláda nebude nějak disciplinovaná, tak si myslím, že nám hrozí velmi reálně snížení ratingu. To znamená, že by se stát musel půjčovat výrazně dráž na trzích. Je tedy šance, že pak dostaneme vyšší výnos na těchto dluhopisech? Určitě, ale zase ho potom zaplatíme na svých daních. Takže. Pánové, děkuji vám za návštěvu ve studiu. Dnešními hosty byl Lukáš Vácha, obchodní ředitel pro institucionální a privátní klientelu z firmy Consec Investment Management. Díky. Shledanou. A Aleš Tůma, investiční analytik společnosti Partners. I vám děkuji za návštěvu. Shledanou. Teď už je tu týdenní souhrn z oblasti peněz. Pak se podíváme na diamantové dluhopisy.
Guvernér České národní banky Zdeněk Tůma k 30. červnu složí svůj mandát. Tůma ve funkci působil ve dvou obdobích od 1. prosince 2000. Mandát mu měl končit 12. února příštího roku. V ten samý den má dojít k obměně jednoho viceguvernéra a většiny členů bankovní rady. Zdeněk Bakala předstihl Pavla Tykače a stal se tak třetím nejbohatším Čechem. Aspoň podle aktuálního žebříčku serveru motejlek.com. Nejbohatšími Čechy zůstávají Andrej Babiš a Petr Kellner. První pětku žebříčku uzavírá Radovan Vítek. Některé tuzemské banky spustí v letošním roce franšízovou síť. Mezi prvními budou například UniCredit Bank a AXA. V zahraničí je tento typ bankovních poboček trendem posledních let. Umožňuje totiž snížit investice při vstupu na nový trh a rychlejší expanzi. V Česku bylo od roku 2007 do konce letošního března vyplaceno z Evropské unie 116 miliard korun. Vyplývá to z informací Ministerstva pro místní rozvoj. Evropská unie doposud schválila dotace celkem 40% projektů. Banky a splátkové firmy v Česku evidují stále rostoucí počet pokusů o úvěrový podvod. Lidé, kteří kvůli zpřísnění podmínek nedosáhnou na úvěr, zkoušejí finanční ústavy obelhávat, aby vylepšili svou pozici. Například podsouvají ústavům nadhodnocené odhady nemovitostí, falešné výplatnice a zatajují dluhy. Akciové trhy posílily od loňského dubna o desítky procent. Kdo ale hledá zajímavé investiční příležitosti, může se do budoucna zaměřit na komodity. V dobách, kdy se akciím, dluhopisům nebo realitám příliš nedaří, jsou alternativní investice lákavé. V případě komodit hrají obvykle v úvahách investorů největší roli zlato či ropa. Postupně ale roste zájem i o diamanty. Společnost DIC proto zahájila v České republice a na Slovensku prodej prvních diamantových dluhopisů. Jejich úrokový výnos je 6%. Ročně. A hostem na toto téma je se mnou ve studiu Přemysl Synek, generální ředitel společnosti Diamonds International Corporation. Hezký večer. Dobrý večer. Úplně na úvod, jaký je v tuto chvíli vůbec zájem o investice do diamantů, třeba i v důsledku finanční krize? Tak investice do diamantů je celosvětově považována za jeden z alternativních investičních nástrojů, takže moudří investoři ukládají část svého majetku právě do této komodity. Kdo by tedy měl být tím moudrým investorem, nebo jak vypadá moudrý investor, který, pro kterého je vhodná investice do diamantů? Tak my považujeme moudrého investora takového investora, který rozkládá své investice do různých právě druhů investic. Jednou z těch investic je právě zlato, diamanty, jak se zmínila. Ale pokud zmíníme investiční horizont, částku a tak dál, pro koho se hodí diamanty? Tak samozřejmě diamanty nejsou od jakékoliv hodnoty, je to, dejme tomu, od hodnoty 250 000 korun a výše. Pokud ale se bavíme o těch investičních. O investičních diamantech samozřejmě, ale především je zde dlouhodobý horizont. Pod 5 let v podstatě investice není tím pravým ziskovým investičním nástrojem, je to spíš střednědobá až dlouhodobá investice. Jaké vlastnosti musí splňovat diamanty, které se hodí k investicím? Tak v podstatě každý diamant je investicí, protože má několik předností oproti jiným investičním nástrojům. Především je zde obrovská koncentrace bohatství, dále je to vlastně přírodní zdroj, který je vyčerpatelný a mnoho dalších předností oproti jiným investicím. Tak v poslední řadě je to něco, co skutečně stále držíte v ruce, je to velmi rychle likvidní. Vy jste se rozhodli teď vydat emise, které jsou dluhopisovou emisi navázanou na diamanty nebo na vaši společnost. Proč jste k té emisi vůbec přikročili? No, naše společnost vlastně je jednak výrobcem, producentem těchto investičních diamantů, protože nakupujeme z dolů surovinu. Tuto surovinu brousíme v Antwerpách ve vlastních brusírnách, dále vyrábíme z ní šperky, ale především dnes už máme poměrně početnou právě klientelu, množství investorů, množství vlastních shopů, showroomů a celou síť vlastních klientů. A jak jsme si řekli, investice do diamantů přece jenom je lehce limitovaná určitým finančním objemem. A my jsme měli zájem zpřístupnit tuto investici do diamantového biznisu široké veřejnosti. Takže tyto dluhopisy jsou vlastně už od částky 1 000 euro. To znamená, že můžete začít hrát na tomto poli s poměrně nízkou částkou. Konkretizovat parametry té dluhopisové emise. Takže jsou to dluhopisy, které jsou vydané na 5 let. Je zde roční úroková sazba 6%. Jednou ročně je tedy výplata těchto dluhopisů. Po 5 letech dostáváte poslední úrok plus naspět jistinu. Hodnota nebo objem této emise je 10 milionů euro. Kde tento dluhopis můžu koupit nebo prodat? Takže především koupit i prodat můžete jednak prostřednictvím naší společnosti, jelikož my jsme emitentem tohoto dluhopisu, dále prostřednictvím našeho administrátora této emise, což je společnost Savills Broker, která má velmi dobré postavení. My právě vidíme, že vlastně investor dostane k tomu dluhopisu i certifikát. Ano.
tak je to dáno tím, že vlastně možnost na Slovensku vlastní dluhopis je pouze v zaknihované podobě. A my jsme vycházeli z takových tradic, že každý rád drží přece něco v ruce, takže k tomuto dluhopisu vydáváme pro držitele certifikátu. Asi bychom ještě na pravou míru měli uvést to, že v podstatě podkladem toho dluhopisu nejsou diamanty nebo výnos na diamantech, ale je to v podstatě korporátní dluhopis vaší společnosti. Ano, je to firmní dluhopis, nicméně musel být samozřejmě, než došlo vůbec k této emisi, tak byla velmi pečlivě prozkoumána vlastně celá naše společnost ekonomického hlediska. Museli jsme splnit všechny náležitosti dané státem, protože tato emise je veřejná a podkladem je také business plán. Takže v tomto business plánu lidem vysvětlíme krok po kroku, co se s jejich financemi stane. Takže není to na to, abychom dále pouze rozvíjeli firmu, ale především je to na nákup suroviny, abychom více nakupovali, více brousili a měli větší obraty. Vy ty dluhopisy nabízíte jak v Česku, tak i na Slovensku. Kde je v tuto chvíli o ně větší zájem? Tak já bych řekl, že je to tak velmi vyrovnané, ale především je to zájem od investorů, kteří s námi některé investice udělali, kteří už vlastní diamanty, mají zájem rozšířit to své pole působnosti, dále diverzifikovat riziko, investovat do dalších investičních nástrojů. A vy máte dceřiné společnosti i v dalších státech Evropy, dokonce i v Hongkongu. I tam nabízíte dluhopisy vaší společnosti? Ne, tak zatím nabízíme dluhopisy pouze zde ve střední Evropě. Pokud se zaměříme i na kritiku, která se váže právě k prodeji diamantů, tak ekonomové nejčastěji vyčítají tomuto trhu to, že je méně transparentní, to, že není zřejmé, jakým způsobem se stanovuje cena a samozřejmě, pokud se tady bavíme o investicích do diamantů jako takových a samozřejmě, že nemalé jsou i transakční náklady. Jak to tedy funguje v případě, že chci nakoupit investiční diamant? Samozřejmě, to, co se velmi často diamantům vyčítá, tak též si vyčítá, že jsou to jaksi mrtvé peníze, které vám nevydělávají po dobu jejich držení. Nicméně toto je vyváženo poměrně značným nárůstem ceny právě diamantů. V jakých řádech se můžeme bavit? Můžeme se bavit v řádech například 10-15% ročně. V dobách, které jsou navázány na krizi, jako byly loňské roky, jsou ty výnosy mnohem i vyšší. Souvisí tento výnos i třeba s velikostí diamantu jako takového? Samozřejmě, závisí to především na velikosti toho kamene, na dalších parametrech jako barva, čistota, parametry. Takže předpokládám, že těchto výnosů dosahují spíš ty skutečně kvalitní, tedy dražší samozřejmě, kameny. Samozřejmě. Když vám to skočím, je to úměrné velmi právě té výši té investice. Tím ta investice je vyšší, tím ten výnos je také vyšší, protože máte kvalitnější a unikátnější surovinu. Jak se tedy stanovuje konkrétně cena v případě, že si koupím investiční kámen? Jak vím, za kolik ho pak můžu prodat? Každý diamant je charakterizován 4 parametry. Je to jednak parametr brusu, váhy, čistoty a barvy. A souhrnem těchto parametrů jsou mezinárodně platné tabulky, ceníky, podle kterých diamant nakupujete a současně prodáváte. Důležité je, že všude po světě je ta cena toho diamantu stejná a aby nedocházelo k nějakým rozporům, jaké parametry má zrovna ten daný diamant, tak se právě diamanty investičně balí v gemologických laboratořích, které vám dají osvědčení, certifikát, právě kde jsou všechny parametry posouzeny, vydají toto osvědčení, které je nezaměnitelné, tento diamant je zalitý, vylizované je zde číslo, zkrátka máte perfektně zdokladováno, o co se jedná. Je podle vás lepší investice do zlata nebo do diamantů, nebo pokud je můžeme srovnávat? Tak za prvé jsou to obě velmi podobné investice, je to pro podobné investory. Že zlato se přece jenom se obchoduje na burze. Dokonce se říká, že za posledních 10 let jsou právě zlato a diamanty nejistější investicí, ale samozřejmě všechno má svá specifika, jsou to dva různé investiční nástroje. Já tu mám na vás jednu diváckou otázku. Náš divák by chtěl vědět, o co se má zajímat, než se rozhodne koupit si investiční diamant. Tak předně si musí najít partnera na trhu. Určitě není dobré kupovat investiční diamant jako výhodnou koupi na dovolených. Jako těsně myslíte před odjezdem. Třeba v klenotnictví někde? No, tak může v nějakém zavedeném, samozřejmě klenotnictví může. Nicméně je lepší se najít partnera, který se touto komoditou zabývá, který může ukázat nějaké vývoje, grafy za posledních 10-20 let zpětně, nějaké prognózy do budoucna. A tady ty certifikáty k tomu. Přesně, certifikáty, popsat mu, ukázat jednotlivé kameny, zkrátka vysvětlit mu problematiku a především mu musí zodpovědně říct, jestli je vůbec pro něj ten nástroj vhodný. A děkuji vám za informace o diamantech, o diamantových dluhopisech. Hostem ve studiu byl Přemysl Sinek, generální ředitel společnosti Diamond International Corporation. Děkujeme. Děkuji.
Pro dnešek je to z tématu Z1 vše. Už zítra si celý pořad můžete připomenout v pravidelných reprízách nebo také na internetu. Adresa našeho videokanálu je youtube.com/z1tv. Náš magazín pro vás připravujeme také na zítřek. Kolegyně Aneta Snopová se v díle věnovaném společenským fenoménům zaměří na biznis, který souvisí s likvidací elektroodpadu. A mluvit se bude i o tom, jak jazykové školy bojují s nezájmem klientů.